Na řece Jizeře pod jezem v Podláskách se na Štědrý den konalo tradiční otužilecké koupání. Letos nebylo vzhledem k opatřením ohledně koronaviru organizované oficiálně. Přesto se do chladné vody Jizery ponořily desítky lidí. Doba je taková zlá, ale jsem rád, že jsme se neorganizovaně tady sešli, že se ta tradice na Vánoce se sejít a otužit se a zvýšit tu imunitu, aby jsme byli odolní a hlavně, aby jsme smili ty emoce, co jsou nás. Je to skutečně tak, že otužování pomáhá imunitě a může pomoci i třeba proti tomu, aby člověk lépe zvládl koronavirus? Určitě. Tělo se dostává do takového přirozeného stresu a když pak přijde nějaká nemoc, tak si s tím tělo lépe poradí. Určitě. Co ty dnešní podmínky počasí? Je zhruba 9 stupňů nad nulou. Kolik stupňů má voda a jaké je to pocitově? Voda má 4,8 a pocitově to je určitě hodně studený. Já jsem tam byl asi 10 minut, takže se teď pěkně klepu už. Ráda se koupu v létě. Letošní sezona byla až někde do poloviny září, ale otužování není moje parketa a všichni ty, kteří se koupou, tak mají veliký můj obdiv. Do vody tentokrát vlezl i náš kameraman a tak vám letos můžeme nabídnout rozhovor přímo z vodní hladiny. Jaká je dneska voda? Jaký máte pocit vody? Tak jako každý den, dobrá. Takže chodíte často se koupat? Chodím často, no. A jak to na vás působí? Jako můžete popsat pocity těm divákům, co to nikdy neskusili? Jaký je to takhle v zimě jít do vody? Je to závislost. Je to adrenalin, rovná to hlavu. Přestal jsem pít alkohol, přestal jsem pít mlíko a cítím se výborně. Každý říká, že to je móda, já říkám jedno, to není móda, kdo to zkusí a vydrží u toho, tak nic jiného, už prostě bez toho nemůže být. Já chodím už nějaký 2 roky se otužovat, na Vánoce, na Silvestra po každý a jinak tak jednou, dvakrát do týdně se vždycky jdu smočit. Ty jsi známý jako cestovatel, kde se třeba nejvíce na severu vykoupal, nebo kde jsi zažil nejchladnější koupání? Těžko říct nejchladnější, člověk si takhle nepamatuje, a loni u Balatonu v únoru jsem se koupal a to bylo opravdu ledový. Tak tedy ať vaše Vánoce a příští rok 2021 nejsou vůbec ledové. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.